Čau všichni, mé jméno je Twintvy a já vás vítám u nového videa a dneska tu máme Snapchat Ask. Na Facebook jsem vám psal, ať mi posíláte snapy. Můj snap je to bimem. Do příštího dílu by to chtěl trošku víc těch snapů, není jich tam dneska tolik. Pokud mi chcete poslat snap, tak si mě přijdete na snapu Tobyman. Tak jo, a já si myslím, že se můžeme pustit hned na první snap. Tak jo, první snap tu máme, vezmeme to odzadu, takže tady ten. Ukáž Pokémony a pozdrav mě. Čau, Aro, Pokémony už jsem ukazoval v Asku. Můj nejsilnější je Vaporeon. Každopádně Pokémony už nehraju, už mě to nebaví tolik. Už mě to tolik nebaví. Každopádně, prostě poslední dobou už mě to tolik nebere. Jo, další snap. Kde bydlíš? Jo. Kdo to je? Okej. Tak já bydlím, neřeknu kde, ale určitě spoustu lidí to z vás ví, kde bydlím. Každopádně tak. A kdo to je, to byl asi Marvex, překvapit, je hashtag no reklama. A kde by to vám nebudu říkat, ne. Možná. Pokud dáte 30 lajků, na tomhle videu, tak vám řeknu, kde bydlím. Takže tak. Nechci. Okej. Nechceš chodit s Bárou Sudovou, hele, teď ne, já nechci jít kon holku momentálně, nevím proč. Poslední dobou prostě pohoda, víš co, ne. Teď ne. Okej, pustíme se na další, už jich tu moc nemím, protože je strašně krátký a mám jich tu strašně málo, takže se omlouvám, že to bude zase krátký, kratší video, protože jich tu moc není. Takže tak. Proč hraješ fotbal? No, tak ono, já už ho hraju od malička, už ho hraju od 5 let. Máš holku? Okej. Takže první otázka byla, hraješ fotbal? Ano, hraju fotbal. Já jsem ji zapomněla, hraješ fotbal to bylo, že jo? No, každopádně, já hraju od 5 let. Už to je osmej teďkon rok, co hraju fotbal. Už je to hodně dlouho, no. Takže tak, no. A máš holku, teď ne, nemám, a už jsem to říkal, že teďko nechci holku. Ale možná uvidíme, jo, takže pohoda, jo. Okej, další snap. Pomoc, aha, okej. Jo, okej. Tak jo, pomoc, nevím, že ti mám pomoc, ale okej. Jups. Ofoť si je z My Story. Okej, to jsem trošku nepopral. Teď jdeme každopádně na další snap a to je od XOXO Tereska 12. Okej, to je hustý. Okej. Sorry, omylem. Aha. nějaký faces, hashtag, to je všechno asi, jo, hashtag, to je všechno. Okej, to je všechno. Tak jo, já doufám, tak jo, tady to byly všechny snapy, já doufám, že se vám aspoň tady to kratší video trošku líbilo, určitě mi nezapomeňte zaslat snap na Tobyman. Budu natáčet další ask, sledujte můj Facebook, protože tam to přidám, kdy to budu točit. A já doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, dejte like, odběr a nezapomeňte sdílet. A já se vám loučím u dalšího videa nebo live streamu. Čus! What? When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down.